Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od primak Luka Šakálka Srdíčkového. Šakálek je takový úžasný kocourek, který leze tady po škrabadýlku, dokonce někdy úplně až nahoru do koruny stromů. Je to lumpíček, protože on vlastně má neurologické potíže, takže a je to těžká váha, takže my moc nadšení z toho lezení nejsme, ale dobrý, on to zvládá dobře nahoru, dobře dolů. Nicméně šakálek prošel opravdu obrovským úskalím, opravdu to nebylo jednoduchý. Zažívali jsme velká trápení s kocourkem, krásným šakálkem. Já jsem řekla možná jiné jméno, protože před chviličkou jsem měla v hlavě jiného kocourka. Ale nevím teďka zpětně. Budu se soustředit na šakálka. Šakálek původem z Lounska přebíhal tam nebezpečnou komunikaci. Když k nám přišel, tak byl neurologicky. Velice těžko se s ním manipulovalo, nakládalo. On okamžitě padal do záchvatů a jeden ten záchvat měl úplně na samém počátku, když jsme řešili vlastně s kocourkem, jakoby absolvovali první jízdu na kliniku, kde jsme rentgenovali chlapečka a nedopadlo to dobře, z rentgenu sešlo, protože měl záchvat. Pak jsme řešili aktivní formu toxoplasmozy, ta napadá nervovou tkáň a také vlastně způsobuje neurologii tělíčka, takže tam bylo víc aspektů. Dočasně kocourek užíval léky na epilepsii, ale pak jsme zjistili, že to odeznělo, jo, a ono je několik typů těch léků, takže jsme měli takové ty uklidňovací a opravdu jsme toho řešili mnoho u něj, ale pak se s něj stal bezvadný kocourek. Při kastraci špatně nám spinkal, takže když jsme poté řešili revizi zubku, tak ta už probíhala na pražské veterinární klinice. No a bylo to celý takový jakoby velká divočina. Pak když se vrátil, tak jsme řešili zánět v oblasti tlapičky ve velkém rozsahu, dlouhodobě B převazy. Pak když už se ty převazy sundaly, tak měl límeček, dočasně dva límce, pak jeden límeček a pak teprve, až se to zacelilo, tak jsme dokázali vlastně to, ten límeček sundat a nechat kocůrka tak a on opravdu se mu to zahojilo, zatáhlo. Takže velký věci. Jinak je to úžasný, hodný kočičí kluk a s tím, jak byl na hospitalizaci, se to vůbec nedokáže srovnat. Jde tam drdíček. Tady máme krásného kluka Paviánka. Jo, takže to jsou sami problémový tady kočičky, ale je úžasný kocourek, šakálek a budeme doufat, že se mu bude dařit dobře a že všechno bude dobrý a že už vlastně si vybral takovou tu takový ty záležitosti špatný a tak dále. Takže přátelé, mějte se krásně, děkujeme, naschledanou, ozveme se zase.